Klášo! Kláro! Hej, co děláš? Tak co se dělá? Pro ty, co teď? Pro ty, co teď začali, pro ty, co tvoří bary, pro ty, co se nás báli, pro ty, co při mě stáli, pro ty, co chtějí cash. Já vím, že to chceš. Včera, A čekli to. fakt, ta Vicky, to byl úplně nejlepší, kámo. Čau. Fakt dobrý, fakt dobrý. Raketa, ty vole. Je, čau. Oj, už ti tady balím, ty vole. Kámo, takže fakt, kluby, hajzle, to jsem si poprvé fakt užil Tak jako co? pořádně. Co, ty vole? No, když jsme byli domluveni na tom videoklipu, ne? Ser to už. Úplně volovně, kámo, to je úplně bezcenný, ty pičo. Ty vole, se na vás můžu vysrat. Kámo, co děláš, kam jdeš? Kam si myslíš, že ješ, ty vole? Sedím tady sám, nevím, jestli to dám. Rozříkaj, že ne, tak tím zmrdům nadávám. Moje bars, moje flow, tvoje wife, moje hoe. Ty nejseš jako já jsem ty na 8. Nejste moji bros, jo, tohle bude bolet. Až já budu nahoře, tak vy budete dole. Čau. No čau, prosím tě, kde jsi? Jedu tady freestyle na lavičce v parku. Freestyle, jo? No dobrý, tak jo, tak pak. Čau. Ty vole! Kláro, jsem se lekl. Promiň, Co tady děláš? zatím nikoho. Co ty? No teďka jsem měl freestyle. Kluci se na mě vysrali. Měli jsme natáčet ten videoklip, ne? Že prý to nestojí za to. Ty vole, to třeba takový MP taky začínal na sídliště a podívej se, kam to dotáhl. Prosím tě, vůbec si jich nevšímej. Celý den sedí jenom ve skateparku a hulí. Nic víc. Mami, konečně tolik views. Mami, já budu slavnej. No to je teda super, ale kdo mi tady pomůže s těma bramborama? Jo, ale to až potom, venku na mě čeká Klára. Klára? To je amp? Čau Jirko, rád bych se s tebou spojil. Nabírám nový lidi do svého labelu, zavolej mi, bro. Čau, u telefonu Josef. Jo, budu tam v 7 na Orience, jasný. Co? Já tě poznávám. Taky. Pojď dál. Tak víte u mě v labelu. Dá si něco k pití? Co máš? Třeba kolu? Jo. Chytej. Dík. Moc keceš vůbec? Ze Strašnic. Hustý, to jsem hrál fotbal. Fakt, za co? To byl takový prales, to je jedno. Ale to, chceš teda být rapper, jo? Yes, mám to v plánu nějakou dobu. OK, tak můžeme rovnou něco zkusit, ne? Ty mám nějaký starý texty, tak bychom se na to rovnou vrhli. No já nevím, dneska se na to moc necítím. OK, tak co třeba to? Umělecký jméno? Josef je dobrý, ne? Ne, to je trapný. Budeš Joe. Tady sám. Moje Hezky, to je dobrý.
Tak co? Bylo to dobrý? Kámo, od prvního dne se fakt posunul, to je úplně takových dobrých triků. Akorát ty to teda trochu narychlo, ale zítra máš první show, jsi ready? Cože? To mi říkáš teďka. Říká mi to narychlo, ale to jsou prachy. Co mám dělat? Je to příležitost se prosadit, viď? Právě, hele, show je od 9, tak v jednu u mě a ještě projedeme texty, zvukovku a tak. OK. Yes. Ahoj, Kláry. Zítra mám novou show. První moje. No to je jasný. Tak zítra v 9, jo. Potřebuji tě tam jako podporu. Už musím jít spát, tak... Papa. Já tebe. Hej! Jo, sedím tady sám. Nevím, jestli to dám. Prostě říkají, že ne, tak jim nadávám. Moje bars, moje flow. Moje bars, moje flow. Tvoje wife, moje... Hej Joe, pojď sem! Co je? Co to je, ty vole, buď se seber, ty vole, nebo tady můžeme rovnou zabalit, víš, kolik tu mám peněz? Pojď sem, sedni si. Dej si to. Jak jako... Co? K čemu? Už si to šňupni. No dělej. No, Co teď? co chceš to tady odezít nebo ne, vole? Zpátky na stage. Tak teďka vám něco ukážu. Ho! Jo! Pro ty, co teď, pro ty, co teď začali, pro ty, co tvoří bary, pro ty, co se nás báli, pro ty, co při mě stáli, pro ty, co chtějí cash, já vím, že to chceš, a cash si to hodně, tak si pro to běž, dáváme, do té píči, poraně na raně. Pičo! Kláro!